nicméně teď může o první místo přijít Jan Haponen. Také čekáme nějaký velelet. Včera nepřišel Jan Haponen. A první kolo, vypadá to dobře. Jan Haponen jde na první místo, tak to bylo hodně daleko. Jan Haponen, fantastický let a možná osobní maximum. 240 metrů, Jan Haponen je dalším letcem, který umí na 240, tak to je fantazie. Jasné vedení pro skokana z Kuopia, který potvrzuje ten fantastický návrat, ten comeback po zranění. Jan Haponen na obě dvě nohy, ale to je pochopitelné. Ustál to, nehrábl do sněhu, to je důležité. Pekka Niemelä ještě čekal, zdali to bude dopadem dobrým. Bylo Jan Haponen je první, 222 a 1 desetina.